Dobre, tak máte 5 sekúnd na to, aby ste odišli. Čaute všetci, zdravím vás dneska pri druhom pokračovaní z GTA 5 Roleplay. Joj, huláka to extrémne, musím to dať trošku tichšie. Zatiaľ by sme mohli nájsť aspoň nejaký job, brigádu alebo niečo, aby sme mali nejaké peniaze. V banke $3,430. Akože není to málo, akú robotu bude zháňať? Vôbec neviem kam. Pán Bureš mi dal zlé číslo na Šúhana. Dobrý Bureš. Dobrý pán Bureš, John Collins. Ahoj Jochu, ahoj, jak sa máš? Prepačte, že vás otravujem, ale vy ste mi včera dávali číslo na Šúhana, ale asi ste mi dali zlé číslo. On teďka není ve mieste, podľa mňa, víš. Ja som chcel zohnať tú brigádu. Tak víte co, ja mám perfektní brigádu pro vás. Potřebuji pomoc dneska s ničím. Nemôžem říct co přesně, protože pak by se sem nepřijel. Tím pádem není to nic jako nebezpečného, se musíte bát, ale dostanu to nějaký cash, dávám za to 2000. To je jako velmi dobrá ponuka. Dobrá, no tak jim řekněte, že jdete k panu Burešovi, že jdete prostě za mnou. Dobré, výborné. OK, takže vyzerá to tak, že asi tu na úrade práce žádnou robotku nebudeme robiť. Počkáme, kým pošle správu. Tím to určitě nebude nuda. Nedělej to, budeš ho vozit na vozíku. Ne, to je blbost. A Andrej Bureš poslal SMS-ku. Asi tuto je hlavný vchod. Normálně tam dojdem na bicykli. Jak frajer, čekujte. Tu je nějaký záhradníkos. A vy jste kto? Já jsem John Collins, volal jsem s panem Burešom a vraj má pre mňa nějakou prácu. A kto vás tu pustil? Asi tuto je hlavný vchod. Hlavná brána bola otvorená. Dobre, tak máte 5 sekund na to, aby ste odišli. OK. To sa mi moc nepáči. Toto sa mi moc nepáči. Ja som u dolní brány, u dolní brána, tady je ešte. Dobre, dobre, idem k dolnej bráne. A teď to, nejsme ve službe, kam jdeš? Ja sem ve službe, budeš. A teď kurva. Čo sa stá? Bohužiaľ, ja nič iné ako dopravný prostriedok nemám ako bicykel. Já mu půjčím auto. Já ho nechcem tlačit na vozíku celý stream. Nedělej to, budeš ho vozit na vozíku? Ne, to je blbost. To určitě zastřelej, když tam vniknu, máš štěstí, ty vole. Tak ale brána byla otvorená, co jsem mal robit? Já vím, to je něco dementí na tohle strašný, víš. Pane Bureš? No? Jste se nějak ztratil nebo? Ne, počkáme na... Že pan Bureš, vy jste se nějak ztratil? Pán Bureš, můžu se vás pýtat, co se vám stalo, prosím vás? Jo, my jsme jeli s Jiří v autě a nabourali jsme hodně. Aha, takže jste obě dva skončili na vozíku? Ano. Ale on jde ho tady pracovat dál, já si dám tady zdravotnickou, já jsem tady nemocenskou a pojedu. Takže moja náplň práce dneska bude dávat na vás pozor, hej? Přesně tak. Bože, nie, já nechcem ho opatrovat. Mě si jen Bureša? Jo, můžeš? To by byl aký extrém. O, pardon, pan Bureš, vozík moc nevím ovládat. Dobrý. Perfekt, dobrý, já jsem to dal tam přímo. Pardon, pan Bureš. Kde jsi ty? Pan Bureš, něco se děje. Musíš xkrát, kontrolně xkrát to udělat, víš co? Kontrolně to xy má to. Mně se to dojevalo. Nejde nic? Vůbec nic, pan Bureš, co se stalo? Pan Bureš, zvládnete nastupit? Já už jsem v autě. Nebojte se, pan Bureš, to bude v pohodě. O, jo, ti věřím. Lomeno mi dává vozík do auta. Jak ho já ho tam můžem reálně naložit? Je tam ten vozík. Ten je tam určitě na 100%, pan Bureš? Jo. Výborně, pan Bureš, tak jsme to zvládli s menšími komplikáciami. A ty páni, kteří byli na mě tak velmi zlí, víte mi o nich něco povedať? No, to jsou mi šéfové. Tak moji šéfové a ti vlastní tu vilu, vidíš. Proto byli takový to. Oni teďka máme takový potržky, víte, takže jsou takový nepříjemný a každýho, koho neznají. Aha, tak jste mi mohli ale skoro povedat, že bude čekat toho lidí. Já jsem totiž nevěděl, že ta brána je otevřená, oni jsou vždycky zavřený, víte, takže já jsem se, že mě počkáte před ní, protože bude klasicky zavřená, že vy si ji neotevřete. A ono prostě bylo otevřená, že posrali prostě oni, to bych jako nějak neřešil. Tak, došli jsme, zaparkujeme na toto město, pan Bureš. Kurva. Výborné. Jo. Dúfam, že nedostaneme pokutu, že jsem zastavil na tomto městě. O bože, chat, nič lepší se asi nemohlo stať. User left your channel. Tak, vozík nám vyletěl dopředu. Vozíček je tu. Vy ste zvláštny, pán Bureš. Ste na vozíku, ste dolamaní, ale tak sa vám podarí vyhodiť cez predné okno vozík a pokaziť ho. Čkať! No! Pán Bureš! Musíš... Vystup z neho? Ja som ti na neho sadol! Kurovi, mladý, nic neumíte. No dobrý, perfektní. Tak, teď sa zase to... Toto, ježiši... V poriadku, pán Bureš, všetko je v poriadku, nebojte sa. Nejak mi to nastav. Nastavujem vám to sem, otvorím vám dvere jednou rukou, počkajte, pán Bureš.
Musíte se stopnout. Díky. Krásné. Tak vidíte, perfect. Ako pekne jsme to zvládli. Nádhera, perfektní. Tak jo. Je to smesekara. No, nepoznáte toto krásné miesto, pán Bureš? No ale vy nepôjdete na skúzavky, ja sa budem voziť a vy si budete pozerať z dola, pán Bureš. Jak ostal ticho. Robím si srandu, pán Bureš, nebojte sa. Jednu vychladenú kolu, pán Bureš. Jo. To nemyslíte vážne. Pomeno mi búcha po automate. Kopne do toho. Vedom je. Pán Bureš, preboha, pardon. No piči, ja som ho... Lomeno du, vypadla kola 0. No, pán Bureš, vyzerá to, že budete musieť vypiť kolu 0. Ale kurva, no dobře. No, pohode, pán Bureš, dúfam, že som vám moc nenakopol rebra, to bol len taký reflexný, viete. Uj, pán Bureš, trošku sa prebehneme. Nebojte sa, hoď ho do mora, nebudem ho hádzať do mora. Kde sa taký Černoch staral o takého veľmi veľmi bohatého chromého týpka a potom sa stali z nich veľmi dobrí kamaráti. Je to fakt mega naložený film, ale neviem, jak sa volá. Čože sa v meste posledné dny dejú tak zlé veci? Každý deň niečo vybuchuje, je to tu dosť vyhrotené. No, to ja vôbec netuším, co sa deje. Jakoby, sú tady nejaké skupiny, ktoré sa proste nemajú rádi, pak sú tady nejaké gengy, nejaké fialové nebo co. Skočím vám... Bo, pán Bureš! Preboha, jak si sa dostal dole, pán Bureš! Pán Bureš, prosím vás, vysvetlite mi. Ja neviem, čo sa stalo. Ja som miel dopredu. Tie lieky s vami robia asi divy. Počkaj, a čo keď sa si niečo stane? Čo? Keby niečo, tak mi volajte, pán Bureš. I hneď, je vám to jasné? Dobre. Počkajte, on je strašný troll, tento človek. Čiže ja ho nemôžem nechať len tak bez dozoru do fiči, lebo ho tu budem potom musieť ešte hľadať. On čo robí? O, dobre, fú. Dúfam, že nepadne do vody. Počkajte, ak sa mu tam niečo stalo, chat? No jasne, on tam není. Pán Bureš! Čo sa zrobíte, pán Bureš, prosím vás? Tak... O, pán Bureš, vy ste sa zbláznil! O, pán Bureš! Vytkol som si kotník, pán Bureš. No, výborné. Rozsypal ste celý hotdog, pán Bureš. Celý som od horčice a kečupu, kurva. Zoberem chat, kam ho zoberem, pána Bureša? On je strašný špekulant, ja sa poviem, že sa bude... Zoberem ho na Mount Chili a nechám ho tam. Takže na kávu, pán Bureš? Čede tak, dáme si kávičku, zaplatím. Vedeli ste, že v tej kaviarni hore majú zákusok, ktorý sa volá, že princeznín polibek a stojí 500 dolárov? Zavoláme. Nuda, ja chci, aby si měli jiné povolání, ale toto není moje zaměstnání, to je prostě random situace, která se stala počas streamu. Ha, nebojte se, pán Bureš, všetko mám pod kontrolou. Chat, tak správě jsem skoro najebal do auta. Joj, tak to vyzerá. Ojojojojo, čo se to tam děje, pán Bureš? Nejší tady je to je... Oh, posledněte se, chat. Nissan. Oh, wow. 50 000. Je to nějaký Mustang? Lamborghini, popičo. Môžem ísť trošku bližšie si ho obzrieť? Wow, pán Bureš, no pozrite sa, v čom by ste sa mohli voziť. Si nasadnete. Počkaj, musíte asi čaký nasadnú, kurva. Počkajte, pán Bureš, ja vás tam potlačím. Ja to preskočím, tam si ho opnú. Vy si kľudne nasadnete. Už si vie to, co. User joined your channel. Wow. Zatmuruj. Počkaj, odpališ pneumatiky. Uberec pokazím. Ty vole. On to by som vás, pán Bureš, vozil celý deň, hoci kam. Jasný. Ale pozrite sa na to auto, chat. Pozrite sa na to. Taký extrém. No. Kundy. Ne. Tam se říká pasát. Tak, pán Bureš, všetko je pripravené, môžeme ísť. Myslíte, že to zvládám fajn? Tento roleplay opatro... Dáme si zákusek. Prosím vás, dvakrát nejaký polibek princezný. Jo. Ja som ho normálne zmotal na koláč za 500 dolárov. Ty, ale ten fuck. Ja by som si vypočul niečo zábavné. Jasný, more. Pán Bureš, budem si musieť na chvíľku osvrdať, nebo odebrať. No keďže som z trošku chudobnejších pomerov, stalo sa mi, že maliny, ktoré boli v tomto zákusku, boli prosím pekne z konzervy. Jak som mu naložil na 500 dolárový koláč. Prosím, ideme dať nejaký závod, alebo čo?
Asi jo. To je kousek jenom. Golfový hřiště prostě rovně, rovně po té hlavní. Neboj se, Jack, si nemajde, kopni na toho. Určitě máš na tempo, má. O, Jack, si tady ho. A let's go, do piče, Jack, si ty jsi moje věk, moje krev, kurva. Ty pičo, padá tady v auta. Ty koko, ty koko. Wow, a budeš, trošku se na to vinklo z pod kontrol. Dobrý, doleva, doleva, doleva. Zjeli do píče. A co, auto za 7 milionů, no, ta teďka si za milion poškrábal lak. To je ale chyba pana Bureša, protože mi chytal volant. Nezávidím ti to, až to přijdeš někam opravit.